Přátelé, začneme. Nechcete jít trošku dopředu, že bychom třeba nemuseli mikrofonovat, nebo to nemusíte, no. Můžete. A já se budu Petr Hlaváček, provedu vás večerem. A našimi hosty je Marek Zběratička. Dobrý večer. Inženýr ČVUT. A pracovník Institutu plánování rozvoje. A Vítek Masárek, mladý politolog. Večer. Aktivista. Tak se těším, že s obou pánů, který mám oba velice rád, že z nich vykřešu prostě nějakou ostrou debatu. Děkujeme knihovně Václava Havla, protože tady můžeme strávit příjemný večer. Já si jako kluk pamatuju poštu tady ještě, takže pánové, starší má předno? Krátká prezentace, moje dotazy a pak pokud možná co největší prostor na dotazy. Ještě jednou dobrý večer, já to zkusím teda taky bez mikrofonu, jestli to bude. V první řadě musím říct, že pro mě ctí vystupovat v instituci, která nese jméno Václava Havla. Člověka, kterého jsem si vždycky vážil a vážím, zejména o to víc v této době, kdy prezidentů tohoto charakteru a formátu je teda zoufalý nedostatek. Teď k dnešnímu tématu doprava, respektive mobilita. Já jsem si pro vás připravil několik hesel, grafů, schémat, aby jsme měli jakýsi podnět k diskuzi. To, o čem tady trochu budu mluvit, je o tom, co vlastně na IPR děláme, to, co vlastně v současné době čemu se věnujeme a co i souvisí právě s tématem mobility nebo plánování dopravy. Ono často se říká, že Praha třeba nemá nějakou koncepci, nemá nějakou strategii, úplně to není pravda, respektive řekl, hodně to není pravda. Ona má těch dokumentů relativně hodně. Tady vidíte jakési základní takové rozšíření typologie těch dokumentů, ale myslím, že daleko zajímavější obrázek je ten druhý, který už je takový trošku magický, který ukazuje pod jednotlivými těmi částmi vlastně, jaké ty dokumenty město má, jsou to strategie a politiky, jako je strategický plán nebo zásady dopravní politiky, nebo jsou to územně plánovací dokumentace a podklady jako metropolní plán, který se připravuje, nebo zásady územního rozvoje, v současnosti vlastně finišovaná třeba věc, která se týká životního prostředí, plány zlepšování kvality ovzduší a pak také spoustu oborových koncepcí. A v podstatě tady vidíte nějaký základní výčet, ale ten v podstatě kompletní výčet máte tady, je to opravdu velice mnoho dokumentů. To znamená, pokud někdo chce, může to, jak Praha vlastně si představuje svoji budoucnost z hlediska dopravy, z hlediska toho, jak to město by mělo fungovat, nalézt ať už v těch obecných strategických dokumentech nebo v těch dílčích. A teď něco k tomu, co vlastně v aktuální době děláme, pracujeme na aktualizaci strategického plánu. A když jsme na té práci začali, tak v podstatě bylo zapotřebí si říct, z jakých východisek je třeba vyjít. A tady jsou shrnutí z mého pohledu asi ty nejdůležitější. To, co město trápí, a nejenom Prahu, ale v podstatě mnoho evropských měst, a to, že prostě skutečně těch peněz na výstavbu a vlastně provoz dopravy, dopravních systémů je čím dál tím méně. To, co je pro Prahu typický, veřejná doprava jako silná stránka města, systém veřejné dopravy, hromadní dopravy v Praze, je poměrně oceňován jak odborníky, tak i laiky. Zrovna nedávno mi říkal jeden kolega z Holandska, že vlastně je to takový fenomén, že dokonce v některých bedegrech na prvních místech se toto uvádí, že v podstatě v Praze není problém cestovat veřejnou dopravu a že není nutné vůbec používat automobil. To, co je další, o čem budu potom hovořit na ještě některých grafech, změna vývoje trendů v dopravě. Skutečně je třeba vnímat to, co se děje, tam, kam směřují například určité ukazatele,
hlediska dopravy, že už to není to, co tady bylo například po revoluci v 90. letech, ten strmý automobilový boom, ale přece už dochází k nějakým změnám. To, co je, myslím, že společné pro všechny města, zejména v západní Evropě, je, se dává na jedno z prvních míst kvalita života ve městě. Což s tím souvisí to, že Praha má tu ambici porovnávat se právě s těmi městy, které zejména jsou na tom vysokém, na těch vysokých pozicích z hlediska kvality života, jako například Vídeň. No a z toho vyplývá i nějaká trošku společenská poptávka změnit přístup k řešení a k plánování dopravy. Teď něco k těm východiskům na trošku zajímavějších slidech. Vývoj automobilové dopravy, což je asi téma, které je, řekl, velmi, velmi žhavé zejména před volební kampani. Mimochodem Česká televize dělala takový průzkum a tam se vlastně kladla dotazy lidem a měli odpovědět, nakolik si myslí, že daná položka je velkým nebo menším problém, tak zatímco třeba skoro 70% lidí řeklo, že automobilová doprava je zásadním problémem, tak u veřejné dopravy, u hromadné dopravy to řeklo pouze 14% lidí. To, o čem jsem mluvil, ta změna trendu je vidět tady z tohohle grafu. V podstatě zde máme ten zlomový rok 1989 a ta první dekáda, která je typická pro ten automobilový boom. Tady spíš si všimněte vlastně toho konce toho grafu, kde tady nastává jakási kulminace, nebo řekl spíš možná dovrcholení těch výkonů automobilové dopravy. A my jsme nedávno měli dispozici jednu americkou studii, která se tomuto věnovala. V podstatě tam takový krásný graf, kde ukazoval vlastně původní predikce, které šly furt strmě nahoru, něco jako tady v začátku těch 90. let. Ale pak udělali jakousi revizi těch čísel a zjistili, že podobně jako my tady, tak oni něco dříve, vlastně ty trendy se zlomily a dneska už nemají tak strmý charakter. Pokud se podíváme na jednotlivé části vlastně města z hlediska vývoje automobilové dopravy, tak v ročence dopravy, kterou zpracovala TSK, úsek dopravní inženýrství, na základě sčítání vlastně dopravy vidíme ty výkony rozdělené na centrální kordon, což je zhruba asi ta vnitřní část města historická, a vnější kordon, to je ta červená čára, to jsou v podstatě hranice Prahy. A tady na tom je krásně vidět, jak se v jednotlivých těch pásmech města vlastně projevuje i ta, vlastně ty společenské trendy, například ve vystěhování obyvatel Prahy směrem za hranici, že zatímco v té centrální oblasti vlastně někdy kolem roku 2000 už nastává jakoby maximum a ty výkony jdou malinko, ale přece dolů, tak vlastně v té vnější dopravě pořád nárůst nějaký je, což souvisí vlastně s tím fenoménem suburbanizace, že mezi lety 2000 a 2010 narostla dojížďka zhruba o nějakých 40% do Prahy. A ve stejném období třeba právě ten počet vozidel, který překračuje hranice Prahy o 50%, takže tady je krásně třeba vidět, že skutečně to šlo zejména ve prospěch automobilové dopravy. Pokud jsme hovořili o té veřejné dopravě, tak tady pár grafíků. Tady je nesmírně pozitivní trend nárůstu osob přepravených železnicí po městě, což si myslím, že je reakce na to, že byť velmi nesmělé, přeci jen pražský železniční systém se začal malinko přibližovat z bánu. Velmi pozitivní a pro Prahu jistě, bych řekl, velmi dobrá čísla jsou ohledně dělby přepravní práce. Toto je celková dělba přepravní práce, neboli vlastně rozdělení dopravních prostředků z hlediska cest, které jsou vykonány na městě. Vidíte, že 40% cest je vykonáno veřejnou dopravou MHD, 33% automobilovou dopravou, 23% pěšky a zhruba 1% na kole. Ono velmi často se uvádí srovnání jenom motorové dopravy, což je MHD a MIAD, pak tady vidíte vlastně na těch sloupcích to srovnání i vývoje z let 1993 a 2012, kde došlo k úbytku podílu veřejné dopravy a my bychom rádi, kdyby ten úbytek naopak šel nahoru. A tady je grafická reprezentace toho, o čem jsem mluvil, vlastně projevu suburbanizace v letech 2000-2010 a čím hnědší vlastně lokalita, tím větší počet vlastně dokončených bytů a tady vidíte takhle černým obrysem hranici Prahy. Tohleto by to vypadá možná tak velmi jakoby nečitelně chaoticky, ale mi se to líbilo pro tu
autenticitu je výstup z analýzy sčítání 2011, která teda kvantifikovala pouze cesty za prací a do školy. To znamená, to, jak jste vyplňovali ty formuláře, jak jste ptali, kde se pracuje, kde jste do školy a jakým způsobem se tam přepravujete, tak to jsou výsledky teda pro Prahu. A tady na těch je krásně vidět to, co je modré, to jsou vlastně cesty konané veřejnou dopravou. To znamená, že vlastně pokud vezmeme v úvahu pouze na území Prahy cesty do zaměstnání, tak tady vidíte, že vlastně 60% těch cest je realizováno veřejnou dopravou. Pokud si vezmeme ale ty cesty, které překračují hranice, to znamená, to jsou běžící do zaměstnání z regionu, tak tady vidíte, že v podstatě ten soubor už je téměř vyrovnaný. Ten zelený koláček, to je potom pěší doprava a to ostatní kombinovaná cyklistická. Proč o tomhle tak mluvím? Protože to jsou nějaké základní poznatky o tom, jak vlastně to město a jeho metropolitní region se chovají a jak se vyvíjelo. Potom tady vpravo dole je potom to celkové rozdělení, které i přesto, že ta automobilizace pro mě narostla za posledních 20 let, jsou pořád ještě dobrá čísla. Ze sčítání taky krásně vypadlo to, co vlastně se dneska hodně diskutuje o tom, jaké to město v budoucnu má být, jestli má být kompaktní nebo naopak extenzivní. To, co tady vidíte, je vlastně de facto dělba přepravní práce, respektive podíl obyvatel cestující veřejnou dopravou rozložení na tzv. Základní sídelní jednotky nebo sčítané úseky, čím červenější nebo tmavší barva, tím více lidí jezdí automobilovou dopravou, čím zelenější barva, tím víc lidí jezdí veřejnou dopravou. Takže je krásně právě vidět, že v tom relativně kompaktním městě lidé více jezdí veřejnou dopravou než na těch okrajích. Jak jsem říkal, v současné době se jeden z těch dokumentů, který se dělá na IPR, je aktualizace strategického plánu a jedním z těch tématů nebo strategického cíle je udržitelná mobilita, což může být samozřejmě ukládáno různě a ty názory na to, co to je udržitelná mobilita, vlastně neustále probíhají diskuze, stejně jako tyto pánové jistým způsobem praktikují udržitelnou mobilitu, tak my přece máme trošku jiné představy. A to, kam koukáme do budoucna k těm vizím, tak chceme právě nějakým způsobem vlastně poměřovat z hlediska tří základních kritérií. Kritérium udržitelnosti a proveditelnosti, které míří nejenom na ty environmentální aspekty, ale i na ty ekonomické. To, co jsme říkali, že města se potýkají s obrovským problémem vlastně vůbec ufinancovat ten svůj provoz. Kritérium kvality prostoru, to, co vlastně během minulých zhruba dvou let bylo částečně už vlastně převedeno do reality, manuál veřejného prostoru, zvýšený akcent na zkvalitňování veřejného prostoru. No a v neposlední řadě určitě kritérium přínosu životnímu prostředí, neboli vlastně ten způsob, jak nastavit priority v rozpočtu, kam budu ty svoje malé investice upínat. Tady se nám trošku rozdělá grafika, ale jenom jsem vám chtěl deklarovat, že my v těch vizích vlastně se pohybujeme zhruba na třech úrovních, těch hierarchických. Ta nejvyšší je vazba Prahy do světa, do Evropy. V tom středním horizontu je potom Praha a již tak s metropolitním regionem. A v tom nejnižším se zaměřujeme přímo na to vlastní město a jeho prostor a vztahy. A tady už vlastně jeden z posledních slajdů. Jeden z pilířů nebo z politik strategického plánu aktualizovaný je strategický cíl mobilita, který má zatím pracovně tyto čtyři politiky, které se právě zaměřují na jednotlivé ty hierarchické cíle. Co si lze pod tím představit? Integrace do evropských dopravních sítí v podstatě směřuje k tomu, aby Praha se nestala jakousi vnitřní periferií Evropy. Je to mimo jiné téma dostavby Pražského okruhu, budoucnost napojení Prahy na vysokorychlostní železnici. Posílení metropolitní veřejné dopravy stavíme na té silné stránce, kterou Praha má, a jde o to jednak zintegrovat tu dopravu se středočeským integrovaným dopravním systémem, vytvoříme teda jednoho dopravního systému, který je efektivnější. No a ty poslední dva se hodně věnují vlastně městě a mimo jiné třeba pod tím posledním je to otázka vlastně třeba i revize těch plánů, který doposud město má. To je tak na to všechno a se těším na diskuzi. Děkujeme. Prosíme Vítka. Tak
Dobrý večer. Já bych také rád poděkoval organizátorům té diskuze za to, že mi sem pozvali. Markovi za tu skvělou prezentaci, která jde úplně jiným směrem, než kam budu mluvit já, takže se krásně doplníme. A zejména vám za to, že jste vážili svůj čas a dorazili jste sem a máte zájem o přemýšlení o tom, jak funguje naše město, jak se tady pohybujeme, protože bez toho by to byla jenom diskuze pár lidí, pár zaangažovaných a zbytek by nechával vše na ostatní bez jakéhokoliv zájmu. Úplně na začátek bych řekl, že těch pár slajdů bude asi trošku stručnější, pakliže je budu schopen překlikávat. Každopádně jsem chtěl úplně ve stručnosti představit, z jaké pozice tady vůbec vystupuji, protože já jsem mluvčí občanského sdružení Automat, které má nějaké konotace, nějaké renomé, nějaké předsudky. Každopádně to, čím se zabýváme, je vlastně fungování města, kvalita života lidí. A vznikli jsme jako reakce na reakce několika lidí na to, jak vnímali negativně vývoj města okolo sebe zhruba před 10-11 lety. Ty lidé, kteří byli mými předchůdci a Automat zakládali, tak si kladli ty otázky, jestli vlastně žijeme v městě, které je pro lidi, nebo jestli to město, které okolo nás je, není víc a víc městem pro auta. Jestli to město je tvořené lidmi, anebo kým je vlastně tvořeno, jestli to je nějakými lidmi, kteří mají nějaké, řekněme, speciální vlohy, jestli jsou to osvícení lidé, titulovaní lidé, anebo jestli se na té tvorbě můžeme podílet úplně všichni. Anebo jestli to město je úplně v prazákladě městem lidí, anebo čí je vlastně to město. Postupem let se z toho Automatu vytvořila taková obrovitánská spolupracující struktura lidí, které spojuje jedna jediná věc, a to je, že mají zájem o to, aby se v Praze lépe žilo, aby se Praha lépe spravovala, aby jsme se na té správě mohli podílet sami a aby jsme také reflektovali, nebo abychom se bavili o tom, jaké možnosti vůbec v tvorbě našeho města máme a nespoléhali se jenom na to, co nám někde napovídají v televizi nebo v novinách, ale aby jsme vlastně poměřovali tu situaci, kterou vidíme tady před našima očima, s tím, co je třeba možná trošičku dál, možná někde v zahraničí, ale také se to děje. Zkrátka, abychom si brali příklady pro řešení našich problémů tam, kde už zhruba podobné problémy byly vyřešeny, a neříkali si, neutěšovali si jenom tím, že my jsme ti nejgeniálnější, kteří pak, když jsme ještě něco nevymysleli, tak to prostě nejde. Každopádně podporujeme veřejnou pěší a cyklistickou dopravu i rozumné používání aut, což mnoho lidí neví. Podporujeme třeba takové věci jako car sharing a tak dále. A co je podstatné je, že jak na jednu stranu dohlížíme na politiky a efektivní využití veřejných peněz, tak se také snažíme poskytovat vlastně pomoc, protože není to jenom o kritice, ale o propojování lidí, kteří mají zájem s tím městem něco dělat a vůbec se bavit o našich hodnotách, které tady chceme podporovat, o tom, jakým směrem bychom chtěli tu naši společnost posouvat dál. Primárně před těmi 11 lety ta myšlenka esenciální byla možná přemýšlet o tom našem prostoru trošičku jinak, než tomu tehdy bylo zvykem v těch, řekněme, dominujících kruzích. Posléze se to prolnulo do obrovského experimentu, který se jmenuje Zažít město jinak, což je obrovský festival sousedských slavností, který ukazuje tak trošičku jinou možnost toho, jak můžeme vlastně naše ulice a náměstí využívat, že to není čistě jenom utilitární prostor, kde od rána do večera pracujeme, projíždíme z práce domů, z domova do práce, ale že to je prostor, který má mnohem víc, řekněme, forem využití a že hlavně to město je prostorem pro život, který je mnohonásobně pestřejší, než si dokážeme někde naškatulkovat v excelových tabulkách. Každopádně, jak bychom chtěli to zažívání jinak přetavit třeba v nějaké zažívání normálně, způsobem, kdybychom se na té tvorbě podíleli všichni, kdo máme zájem, aby bylo respektováno co možná nejvíc způsobů využití toho prostoru a nejen ty dominantní, nejen ty, které jsou nejvíc slyšet, a aby jsme také tu tvorbu řídili nějakým způsobem efektivně a řekněme ekonomicky udržitelně je spolupracovat.
spolupracovat mezioborově, protože se netýká tato otázka jenom tvorby infrastruktury, ale je to otázka také vzdělávání, také otázka vlastně vnímání hodnot ve společnosti. Je to otázka vytváření nějakých, řekněme, doprovodných opatření. Tady jsem si dovolil zařadit do toho, do té mini prezentace takový slajdíček od kolegy, který řídí rozvoj cyklistické dopravy v San Francisku a vlastně ukázal nám tam, že součástí jakéhokoliv přemýšlení o rozvoji nějakého fenoménu ve městě je jednak, nebo co se týče dopravy, tak je přemýšlení o té infrastruktuře, o doprovodných opatřeních a také nějaké vzdělávací prvky, kampaně osvěta a tak dále, což je často věc, na kterou se tady u nás zapomíná, protože se bojíme, nebo řada lidí se bojí vůbec komunikovat se svým okolím, vést diskuzi a potom to končí u instalace nějakých značek. Jak bychom to město měli tvořit? No ideálně s nějakou vizí, jak by to naše město mohlo vypadat, jak bychom ho chtěli zažívat v horizontu další než třeba jedno volební období. Tady jsme si dovolili vytvořit tak trochu spolu s činností IFRU a tak trošku zvlášť dokument, který se jmenuje Vize mobility a veřejného prostoru Praha 2025, kdy jsme chtěli posunout tu naši vzájemnou diskuzi zase o nějaký ten kousek dál a v tom malém výseku mobility a veřejného prostoru, což není vize celého města, tak jsme si udělali takovou naši vizi, jak by tady třeba realisticky Praha mohla vypadat za 10 let. A nevymýšleli jsme si nic úplně extrémního, brali jsme dohromady již existující záměry města, jenom jsme nějak dali dohromady, dali jsme je do jedné knížečky, brožurky na internet, tak, aby jsme je mohli porovnávat a vidět ty vztahy i vzájemné. A taky jsme vyjádřili tu vizi nějakými čísly, protože to je vždycky potřeba pro posuzování toho, jak je ten, který je relevantní. A jedné z těch čísel, které jsme tam použili a které jsou vlastně pro tu naši vizi hlavní, jsou podíly na vykonaných cestách ve městě, kdy ta naše vize uvažuje s tím, že z dnešních 66% cest, které jsou v Praze vykonány veřejnou dopravou, pěšky nebo třeba na kole, tak bychom se do těch 10 let mohli dostat na úroveň 75% cest vykonaných veřejnou dopravou, pěšky nebo na kole, což není žádná, řekněme, moc ambiciózní vize, třeba v takovém Portlandu, které je nejprogresivnější město, této otázce v Americe se chtějí dostat taky na 25% do roku 2025 nebo 2030, ale z dnešních asi 30, kdežto my tady se snažíme tou naší takovou přízemní českou vizičkou se posunout jenom o nějakých 10% bodů z dnešních 66% cest bez potřeby využít auto na 75%. Je to mimochodem mnohem méně ambiciozní vize, než mají pro podobné období ve Vídni a tak dále. Mimochodem, proč jsem tady ten obrázek takhle záludně otočil, je, abyste viděli, že vlastně ústředním leitmotivem té vize je vlastně rozvíjení toho silného, co tady Marek popisoval, to je kvalitní veřejná doprava, která je jádrem jakýchkoliv vlastně moderních systémů městské mobility v těch nejvyspělejších městech, v těch městech s nejvyšší kvalitou života. Je to podpora levných a jednoduše, řekněme, využitelných způsobů pohybu po městě, což je ta doprava bezmotorová, která sice nespasí svět, ale proto, aby se dala lépe využít, tak je potřeba mnohonásobně méně prostředků než pro rozvíjení třeba té dopravy veřejné. A je to nějaké nabízení alternativ právě pro ty dnešní cesty vykonané automobilem, protože jsme přesvědčeni, že to jde lépe, než rozšiřovat více a více kapacity pro pohyb autem po městě. Protože neznáme jedno jediné město na celém světě, které by své dopravní problémy vyřešilo právě tím, co se tady v Praze dnes děje, tudíž rozšiřování dopravních kapacit. Tím neříkám, že to vytváří dnes na IPRU, ale žijeme tady s nějakým odkazem desetiletí předchozích. A to je asi takové gro. A jak to všechno dělat? Dělat to zase zpátky s lidmi a pro lidi je to možná už trošku zprofanované, ale pakliže někdo je schopen prostě přes veškerou komunikaci, přes veškeré domlouvání se s místními uživateli toho daného prostoru na nějaké místo, což je tohle konkrétní kampa ze dne na den,
vyprsknout takovýhle technokratický paskvil, přičemž má na stole 3 měsíce prostě od místních sdružení a od uživatelů toho prostoru něco, na čem se všichni shodli a co je, řekněme, mnohem méně represivní, restriktivní, ale funkční, tak to je špatně. A myslíme si, že pakliže se uvádí, že moderní způsob tvorby města je z 80% o komunikaci a z 20% o hledání nějakých inovativních infrastrukturních řešení, tak to samé by mělo platit pro přemýšlení o budoucnosti toho našeho města. Tohle to je komunikační asi tak, tahle varianta čítá se tak 10% komunikace, jestli vůbec, a hlavně kdo tomu rozumí. Tady to je pravý opak. Tak to je za mě vše a myslím si, že zbytek bude do diskuze. Děkuju moc za pozornost. Super. Děkujeme moc Vítkovi. A já bych se tak úplně na úvod zeptal, protože ta mobilita, to je takový jako termín, kdyby se to mělo vysvětlit nějak hodně jednoduše. Jo. Vy máte vlastně velmi podobné názory. Jeden je říká víc pozice vlastně jakoby člověka, který je zástupcem veřejnosti, a druhý víc jako takový profesionál. Tak kdybyste to zkusili nějak formulovat, co to ta mobilita nebo jakoby ten ty principy pohybu ve městě, co to je? Já s dovolím. No. Tak zkusíme to na ty mikrofony. Ono to bude, když si přirozeně. Tak já tedy s dovolením začnu. Mobilita, tak jak ji máme v automatu, je především dostupnost cílů, které v tom stísněném nebo limitovaném prostoru, který obýváme, vyhledáváme. Je to tak trošku, řekněme, v opozici nebo v kontrastu s chápáním mobility jako pohyblivosti, protože si myslíme, že to, řekněme, opěvované zvyšování pohyblivosti lidí, aby jsme jezdili dál a víc a měli větší a větší možnosti, tak je sice krásné, ale nereflektuje realitu toho prostoru, který sdílíme, nereflektuje ekonomickou náročnost toho rozšiřování pohyblivosti a hlavně není to udržitelná cesta jak dál. A proto si myslíme, že je strašně důležité opravdu pohlížet na tu mobilitu nějakým způsobem komplexně, se zapojením i jiných oborů, než je dopravní plánování, jako třeba v první, řekněme, řadě územní rozvoj, protože není to jenom o zvyšování možností těch cest mezi cíly, ale ta debata by měla být také o tom, kde se ty cíle a počátky cest nacházejí a jestli nemůžeme měnit mnohem levněji a mnohem účinněji toto, než zvyšovat možnosti, jak se přepravit mezi tím bodem A a B. Jo, super. A Marku? Z mého pohledu mobilita je vlastně jakýmsi synonymem pro pohyb. Takhle, jak to aspoň já chápu, a při těch pracech na strategickém plánu v podstatě ten strategický cíl mobilita má podtitul prostupné, dostupné a propojené město. Což si myslím, že je přesně, je to velmi podobné, o čem tady vlastně mluvil Vítek, je to možná trošku širší zohlednění příčin, důsledků rozhodování v ostatních oblastech, než jenom v oblasti dopravního plánování, byť třeba i v minulosti v podstatě tím, že územní plány měly jak dopravní, tak vlastně tu územní část, tak nějakým způsobem se snažili spolu komunikovat. Otázka je, nakolik to bylo úspěšné, nakolik to vlastně bylo třeba ovlivňováno politickým rozhodnutím. Ale pro mě mobilita je synonymum vlastně pro pohyb a zkoumání pohybu, zkoumání jejich příčin, důsledků. Dá se to úplně, jakoby, kdybychom si řekli, že je nějaký cíl, dalo by se to říct, že cílem je nějaký polyfunkční, kompaktní město s kvalitním veřejným prostorem, třeba jednoduše. Jo, co je jakoby cílem, jo, že ty slova, je cílem se rychle přepravit do Brna, nebo, jo, Tak z mého pohledu to rozhodně je spíš
ta možnost dostat se do toho kýženého cíle pro, řekněme, co nejširší množinu lidí hrát i nějakým komfortním způsobem. A ten komfortní způsob by neměl znamenat, že se obrním do svého vozu a budu se modlit, abych nenarazil na zácpu, ale ten komfortní způsob je takový, kdy vlastně budu používat nějaký společně vytvořený systém, který je nastavený tak, aby nás společně stál co nejmín, aby co nejlépe podporoval další, řekněme, aktivity v tom prostoru a aby byl taky tvořen s ohledem na ty různé zájmy různých skupin lidí, ať už jsou to lidi, kteří nemají řidičák, což jsme byli všichni do 18 let, mimochodem, nebo ať už jsou to lidi, kteří prostě potřebují se přepravit mezi těmi svými cíly cest nějakým způsobem, řekněme, s minimem bariér, protože prostě jsou limitováni třeba tím, že táhnou obrovský náklad, anebo že nemají na to běhat do schodů a ze schodů a tak dále. No, já jsem vlastně o tom cíli mluvil trošku v té své prezentaci. A to, co vlastně má ve výuku strategický cíl mobilita, to je ta udržitelná mobilita v podobě nějakého vyváženého způsobu fungování dopravního systému města. Je to udržitelnost ve smyslu zohlednění toho, jak ta společnost se vyvíjí, to, že ta společnost stárne, to znamená, aby v tom budoucnu, kdy tu bude větší podíl starších lidí, v podstatě pořád bylo umožněno velké části populace snadný pohyb po městě. Ale je to i ta dostupnost na ty vzdálenější cíle, to, aby Praha skutečně byla napojená na ostatní část světa, a ne nutně vždycky teda to musí být jenom po železnici, jenom na kole, část vlastně těch podílů i automobilovou dopravou. Tam určitě nemá asi ta mobilita směřovat nějakému dramatickému potírání automobilové dopravy, ale k nějakému vyváženému pojetí fungování toho města. Super. Můžu dodat jednu věc. Často se setkávám s názorem, že v té debatě ohledně strategií pro Prahu, tak hodnotíme tu budoucnost naší dnešní perspektivu a nepopustíme trošku úzdu fantazie tomu, jak se bude měnit to okolní prostředí. Bavili jsme se tady o demografickém vývoji, ale jsme podle mě jedna ze zemí Evropské unie, kde se možná skoro nejméně mluví o environmentálních aspektech fungování celé společnosti a myslím si, že jsme tou svojí, řekněme, rezistencí vůči tomuto tématu a této perspektivě skoro už i evropským unikátem, takže bychom se mohli bavit i o tom, proč vlastně třeba nepřemýšlet v tom horizontu 20-30 let opravdu o té nějaké dopravě, která bude víc, řekněme, co se týče zdrojů, méně náročná, než je to spoléhání se na ty dnešní způsoby dopravy. Super. Přátelé, já bych možná trošku, ono se správně mají být dotazy na konci, ale my budeme v nějakým praktickým otázkám. A teď jsme ještě v takovém světě ideí, kde to vypadá, že máme na všechno úplně stejný názor. Nechcete se na něco zeptat? Budeme na takové různý praktické věci, klidně na oba nebo na jednoho, aby jsme to nezarazili, ten svět ideí. Nebo na všechny tři. Není nějaký... Já vždycky nesnáším ty diskuze, kde hodinu si tam povídají o něčem a já se nemůžu zeptat. Jardo, nech tady pan kolega se chce zeptat. Já jsem se chtěl zeptat, do jaké míry při tomto plánování počítáte s vývojem cen městské hromadné dopravy, zejména tarifů, že to jsou krásné ideje. Že jo, ale pokud výrazně stoupne jízdné v městské hromadné dopravě a pokud budou ty tramvaje stát ty miliardy, které byly nasmlouvány, no tak samozřejmě to asi ty ideje samozřejmě skončí velmi špatně. Ano, odpovědi. Já jsem teda slyšel, že od ledna to bude zadarmo, ale... Vítku, začneš.
Jo, tak musím říct, že na tohle to má bude být asi mnohem erudovanější odpověď Marek, ale každopádně my v automatu se vývojem vlastně celé dostupnosti veřejné dopravy a tím tématem, jestli je to veřejná služba, anebo jestli to je nějaký komfort, který platí část obyvatel úplně nechtěně, tak tím se zabýváme docela dost. Ale domníváme se, že rozhodně, jak už tady bylo řečeno, ten systém veřejné dopravy je páteř té mobility, na které to naše město stojí. A to bychom se měli přiznat a nestydět se za to a naopak na to být pyšní a být taky ochotni říct, že tato páteř něco stojí. A pakliže to má být páteř, kterou budeme mít rádi, kterou budeme rozvíjet a která bude čím dál tím, řekněme, důležitější součástí toho udržitelného systému dopravy, tak bychom tomu měli přidat patřičné finanční prostředky. Otázka toho, odkud ty finanční prostředky půjdou, je otázka jiná. Nicméně já bych ji zařadil do kontextu vlastně té debaty, kde je dnes trošku vytažená a bavíme se o tom, jestli třeba MHD zdarma nebo ne, nebo jestli snížit roční předplatné, ale nebavíme se o tom tolik, že vlastně ten systém rozvoje města je dneska nastaven úplně jiným směrem a pak, že bychom pokračovali v tom, jak, je to město, jak to město bylo nastavené ještě před pár lety, tak by nám vlastně veškeré peníze odtýkaly do rozvoje opravdu té individuální mobility a na veřejnou dopravu bychom se mohli úplně vybodnout, když takhle řeknu. Takže já si myslím, že je to služba, která pak, když chceme mít na špičkové úrovni, tak nás bude něco stát a s tím potom pracujeme. Ale můžeme to platit z toho veřejného rozpočtu, nebo z jízdného, ale z jízdného nikdy nepokryjeme nějakou zásadní část rozpočtu této veřejné služby, tak aby nás to nebolilo při každé jízdě. No já můžu říct, že jste se zeptal velice dobře. Tohle to je jeden z obrovských problémů vůbec udržitelnost financování té služby. Jste tady říkali, že to je silná stránka toho města, ale když se potom bavíte právě třeba se správci rozpočtu, tak ty nám řeknou, jo, silná stránka to sice je, ale stojí to se sakramentský peníze. Často o tom diskutujeme s kolegama ze zahraničí, kteří vlastně řeší podobný problém. Jak udržet podíl veřejné dopravy, jak ho udržet ten servis za přijatelnou cenu a zároveň jak to udržet z hlediska rozpočtu, aby to bylo únosné. V podstatě není na to úplně jednoduchý lék. Je to nesmírně složité, ale jen třeba kolegové z Německa, ty se zaměřili na efektivitu celého systému, kde řeknu jednoduše, za stejný obnos chtěli větší servis, takže tam šli po tom, jak třeba funguje vůbec ten dopravní systém veřejné dopravy, jak vlastně jsou ty vynakládané prostředky vlastně efektivně potom z hlediska výkonu služby provádí, takže tam docházelo k nějakým optimalizačním řešením uvnitř fungování třeba vlastního toho dopravce dominantního. Co se týká ceny veřejné dopravy, já si tak úplně nemyslím, že by měla být zadarmo. Já si nemyslím, že by jsme se dočkali nějakých závratních změn. Je to služba, za služby se většinou musí platit a musí to zůstat v nějakém rozumném poměru, protože teď sice nevím přesně, kolik je to současné procento, ale tržby pokrývají zhruba něco mezi 20 až 25% vlastně nákladů na ten systém. To znamená, že když to řeknu, těch 75% musí jít z toho rozpočtu města a samozřejmě pak to ubírá peníze na jiné aktivity, například školství a získá. To jsou ty provozní náklady a ty tvoří velké břímě toho rozpočtu. Získá těch investic je to možná ještě horší, protože ty peníze skutečně nejsou a není nějaký optimistický výhled, že by byly. A tady vidím velkou šanci v tom, co se třeba objevilo i před volebními hesly pana premiéra, nebo ani pana vicepremiéra o tom, že Praze opravdu pomůžou s výstavbou metra, protože je to pro to město enormně drahá záležitost.
protože možná bylo lepší naložit o konkrétních číslech. V minulých letech měla Praha na investice se snižující se tendenci něco mezi 15 až 12 miliardami ročně, teda na všechny kapitálové výdaje, přičemž na polovinu zhruba na dopravu šla tak polovina 60%. V rozpočtovém výhledu na další roky se hovoří o tom, že tato cifra těch kapitálových výdajů má být zhruba 6 až 5 miliard na všechno. Pokud budeme půlku, to je 2 až 3 miliardy. Trasa D metra, o které se tak intenzivně hovoří a že se má vlastně postavit a zaplať pámbu, tak z hlediska svých nákladů kolem 32 miliard je prostě extrémním zátěží toho rozpočtu. Z toho je jasný, že třeba to město už si nemůže dovolit souběh dvou takových velkých staveb, jako je dneska Blanka a metro Ačko. Prostě není možný. Zadlužení města dosáhlo nějaký úrovně, o které se hovoří, že zhruba mezní, že ta úroveň zadlužení dosahuje zhruba ročním příjmem toho města a za tuto hranici by se už nemělo jít. Když to město je nadále třeba velmi atraktivní z hlediska toho půjčování peněz. Já nevím, jestli tohle, samozřejmě tohle téma by se dalo diskutovat hrozně dlouho, ale myslím, že bude to hlavně o prioritách. To vedení města si bude muset skutečně říct, kam ty peníze, kterých bude velmi málo, bude investovat, kde ty efekty by měly být největší. A zároveň se pokusit vyjednat, když to řeknu, s vedením státu takový mantinel, aby jako hlavní město tohoto státu dostalo patřičnou podporu. To, co je pro Vídeň typický, že dostává třeba polovinu prostředků na výstavbu metra z federálního rozpočtu, tak o tom si Praha může jenom nechat zdát. Já bych tomu dodal ještě jednu věc, že za kvalitní služby lidé rádi zaplatí a proto je důležité, abychom ty naše priority opravdu se snažili dotáhnout do nějakého stupně všeobecně přijímané kvality a nehovořit o nich jenom jako o břími, zátěži. A napadá mě na to ještě jedno srovnání. Nedávno jsme v rámci automatu udělali takovou věc, která se jmenovala byla to kalkulačka, která počítala, kolik nás každého člověka stojí tunel Blanka. A zároveň jsme počítali, kolik bychom museli platit za průjezd, kdyby jsme počítali třeba s 50, 60 letou životností toho tunelu. A došlo nám, že aby se to srovnalo, ta dotace, kterou do té banky dáváme, takže bychom museli platit, opravdu kolego, jestli 60 korun za 40 korun za jeden průjezd. Takže můžeme zavést i toto a bude ta diskuze vyrovnaná. Prostě bude fajn, jak se na ty 40 koruny budou házet do toho automatu, bude fronta. A je to zodpovězený, nejenom přijde, že Marek to říká tak jako strašně vědecky, to zapadla tam ta efektivita. Já myslím, že nás čeká strašné zklamání z efektivity té prodloužené trasy A, jo, která prostě obsluhuje území, kde zbydlí spoustu jako velmi dobře postavených lidí, kříží to tři vlastně úspěšný tramvajový tratě a na to letiště to stejně nedojelo. Jo. Čili to bude určitě zajímavé to jako vyhodnotit. Tomu se ukazuje, že ta dráha z mnoha důvodů, který tady pánové oba uváděli, na letiště a dokladna se stejně bude muset postavit, takže to je opravdu jako tragédie. Takže prima, jestli není nějaký další dotaz, tak já zkusím do toho z takového přátelského pohledu hodit vidle trošku. Nemá někdo ještě dotaz? A hele, je to, není to úplně, myslím, téma, ne, ale stejně mě pořád trápí jak ten vnitřní, tak ten vnější okruh. A nechci, aby tady pánové udělali nějakou jako dizertační práci, ale zkusme si na to říct nějaký názor, jestli je to skutečně tak jako stabilizovaný, nebo jestli není čas to třeba nějak jako přehodnotit. Jak to vidíte? Jo? Možná Marek by mohl na začátek říct, ono to má vazby na spoustu jako složitě projednávaných dokumentů, jestli bys to nějak v kostce a zjednodušeně vysvětlil. Pak možná může být divočejší debata. Tak já se pokusím tentokrát teda méně vědecky, snad se mi to podaří. Při vlastně plánování dopravních staveb a stabilizaci v území
jsou zejména rozhodující územně plánovací dokumentace. To jsou ty dokumenty, o kterých jsem hovořil, byly vlevo nahoře, ty, co jsou prostě závazné z hlediska zákona. Praha, protože je kraj zároveň a zároveň město, tak byla obdařena tím, že musí mít obě dvě dokumentace. Ta krajská dokumentace se jmenuje Zásady územního rozvoje, ta obecní dokumentace se jmenuje Územní plán, teď možná asi velmi často diskutovaný, připravovaný metropolitní plán. Tudíž vlastně při přípravě těch staveb je nutno vycházet primárně z těchto dokumentů, že oni slouží jako podklad pro vlastně rozhodování o území, vydávání územních rozhodnutí, stavebních povolení. A samozřejmě dopravní infrastruktura je tím nejvíc problematickým nebo nejvíc diskutovaným tématem v každé těchto dokumentací. Z hlediska Pražského okruhu se to má tak, že je to dokumentace takového významu, že je zmiňována už politikou územního rozvoje, což je takový národní dokument, a je vymezená v zásadách územního rozvoje tato stavba. Zásady územního rozvoje jsou relativně novým dokumentem, který vznikl až s novým stavebním zákonem v roce 2007. Praha má zásady schválené první v roce 2009 a v letošním roce byla schválena aktualizace, která jedním z největších témat byl právě Pražský okruh, jeho vymezení. A aktualizace číslo 1 se jmenovala, vlastně ten okruh vrátila, tam okruh byl vymazán soudem. To jste možná se taky slyšeli, protože to bylo často medializováno. Nejvyšší správní soud, který je novým faktorem v procesu územního plánování právě od tohoto nového stavebního zákona, bohužel či pohodík, záleží asi na úhlu pohledu, tak v podstatě ty stavby, které dodnes neexistují, Pražského okruhu se zásad vymazal na základě žaloby především městských částí, kterých se to dotýkalo, a některých fyzických osob. Ovšem ty důvody ten soud, proč to zrušil, nebyly to, že by nesouhlasil s vedením té trasy přes to území. On měl úplně totiž jiná kritéria na hloubku zpracování dokumentace, zejména vyhodnocení vlivu na životní prostředí a na odůvodnění výběru té trasy. To znamená, na základě těch rozsudků jsme měli právní rozbory a na základě toho vlastně byla zpracována novelizovaná dokumentace, která se projednávala, byl to velmi náročný proces. Pro vaši představu to představuje víc než 3 roky práce, mezi tím se nám urodila novela stavebního zákona, takže jsme jedno projednávání museli zopakovat. Jsou to obrovské stovy dokumentů a výsledkem teda toho procesu bylo, že poněkud nešťastně před letošními komunálními volbami se tento proces završil v zastupitelstvu hlavního města, které v magický datum 11. září schválilo teda tyto aktualizované zásady, a tudíž vlastně od 1. října je Pražský okruh opět vymezen v platné územní dokumentaci kraje. A nutno říct, že teda v platném územním plánu už je tam od roku 99. To je možná asi na úvod taková trošku nudná troška těm procesním věcem, ale prostě to jsou základní dokumenty, ze které je to potřeba vycházet. Skvělý. Tak zkusme nejdřív teď vzít městský okruh, to bude možná snažší, a pak se vnořme k tomu vnějšímu. Tak já nechám Markovi chvilku na oddechnutí a zkusím to komentovat tímto způsobem. My se tady bavíme o okruhu vnějším, okruhu vnitřním, o tom, jestli ano, jestli ne, o tom, kudy, za kolik, ale nebavíme se o tom, jaký je smysl těchto staveb a priorita v kontextu jiných záměrů, jiných hodnot, jiných možných investic. A z toho nám možná nemusí vyjít, že jsou to ty věci, na které bychom měli věnovat tu nejvyšší stupeň energie a nejvyšší stupeň prostředků zrovna dnes. Ilustruji to na konkrétní věci, kdy dlouhá léta se řada politiků z politické reprezentace hlavního města Prahy předhání v tom, mluvit o třeba trase metra D, o tom, jak je to obrovská priorita, priorita číslo 1, ale prostředky, nemalé prostředky na přípravu projektovou nejdou na to metro D, ale jdou na něco jiného, a je to třeba pokračování toho vnitřního okruhu. Takže tady vidíme vlastně nějakou, řekněme, disproporci toho, co popisujeme jako tu prioritu reálnou, a toho,
z čeho děláme prioritu těmi investovanými prostředky. A když se tady dneska bavíme o tom, že se Praha může nějak vyvíjet v oblasti mobility v horizontu 10-20 let, tak proč nedáme tu reálnou prioritu třeba tomu rozšiřování veřejné dopravy nebo zkvalitňování městské železnice nebo něčemu jinému. V otázce vnitřního okruhu, který je plně v kompetenci hlavního města Prahy, nevidím jediný důvod, proč tady máme každý den slýchat to, jestli začít stavět tu další část toho vnitřního okruhu, ano, ne. Když tady se shodneme na tom, že je x jiných priorit, pro které se dělá mnohem méně dneska, v otázce okruhu vnějšího, který je v kompetenci státu, tak tam je ta situace samozřejmě mnohem obtížnější. Ale vlastně mi připadá zvláštní, že nevěnujeme tu prioritu věcem, kde se shodneme na nějakém řešení, které je pro nás třeba i prioritnější. Tak si můžu navázat jenom ještě noticku k tomu, co tady bylo řečeno, jenom upřesním, že to metro D, zaplať pánbůh, po dlouhá desetiletí konečně dospělo do fáze, že má vydané územní rozhodnutí, což je jeho premiéra z hlediska plánování. A v současné době vlastně se dělá dokumentace pro stavební povolení a pokud to všechno dobře vyjde, tak možná někdy na konci roku 2022 či 2023 bychom se mohli svést. Možná se vám to záhrzně dlouhou dobu, ale z mého pohledu, když vidím, jak dlouho ty dokumentace vznikají, připravují si ty stavby, tak už je to v podstatě zítra. To vás naučí 13 let na plánovacím pracovišti hlavního města Prahy. Teď k tomu... Někde zítra znamená včera. No já bych se do toho disputací radši nepouštěl. Já bych řekl, že možná země, kde každý čtvrtý rok je znamená jiné zítra. Teď k tomu trošku vážnějšímu tématu, a to je vlastně pojetí těch okruhů, nebo možná je to trošku širší téma, vůbec pojetí té dopravní soustavy, výstavy dopravní infrastruktury a zejména těch stěžejních prvků, což jsou okruhy. Do toho silně vstupují ty faktory, které už jsme tady zmiňovali. To jsou právě ty prostředky, ty peníze. Jak jsem říkal, pokud se město pustí do té trasy D-metra, tak bude mít teda co dělat, aby to vůbec bylo schopné zaplatit. Z toho jednoznačně plyne, že se nebude moc pustit do dokončení městského okruhu v té podobě, tak jak doposud byla připravována, protože tam ty investiční odhady byly v řádech kolem 30 miliard, jo, což prostě je částka, která... To není úplná, to je jedno, jestli je nebo není úplná, ale myslím, že tam jde asi o tu velikost té částky, o skutečné možnosti toho města, nějaké racionální chování jako dobrého hospodáře, prostě jestli si má na to půjčit, nepůjčit a jestli ty priority bez zadlužování se dají řešit jinak. Teď možná k tomu vlastnímu pojetí. Když jsme začali dělat na metropolitním plánu a současně vlastně na té akvizaci strategického plánu, tak jsme si říkali, že právě ty faktory, o kterých já jsem tady mluvil v té prezentaci, ty východiska, nás vedly k tomu, že jsme navrhli trošku jinak definovat ten systém. Ten pražský okruh v podstatě vnímáme, že to zapotřebí určitě je zapotřebí ho dokončit a dokonce jsme v jistém ohledu velmi konzervativní třeba z hlediska jeho vedení. U toho městského okruhu si naopak myslíme, že tam a ten další části komunikační sítě je zapotřebí zohlednit právě některé ty faktory jako udržitelnost těch projektů, působení do toho městského prostředí, protože i ty projevy tunelu Blanka jsou často komentovány, proto i v tom metropolitním plánu, aspoň v tom konceptu odůvodnění, v dopravě jsme navrhli takovou, když to řeknu, myšlenkovou výhybku směrem k možná racionálnějšímu řešení a to vlastně využít spíš té infrastruktury, která tu dneska je, která v té východní části města je k dispozici, například průmyslová ulice a to, co vlastně existuje v té spojovací a s nějakou třeba netolik náročnou výstavbou nějakých propojení, které v tom území chybějí, vlastně ten systém zkompletovat řádově jakoby nižší náročnosti, ale přesto i funkčnosti. Ono v podstatě v dnešní době se hodně hovoří o konceptu tzv. Chytrých měst, smart cities. Já si v podstatě zatím představuju to, že skutečně využiju to, co mám a snažím se to zefektivnit,
ať už pomocí technologie nebo nějakých drobných prostě doplnění. Takže skutečně ten systém komunikační sítě metropolitní plánu, tak jak byl předložen k diskuzi a můžete se vlastně podívat na výstavy na Staroměstské radnici, sály architektů nebo na internetu, na to, co tam vlastně je navrženo, je přeci jenom taková malinká změna možná v pohledu některých lidí, z našeho pohledu je to poměrně významná změna tomu, jak dál pokračovat výstavbě silniční sítě. Já, jestli bych k tomu něco dodal, tak bych chtěl dodat právě ten pohled, že se nejedná jenom o výstavbu silniční sítě, ale o sítě dopravní, mobilitní a z toho pohledu jenom malá vložka z té naší vize 2025, nebo respektive taková faktografická vsuvka. Můžeme se bavit třeba o těch drobných drobotinách, jako je třeba využití té cyklistické dopravy, které si nějak nedramatizujte, protože nechci, tady Praha nemá podmínky pro to, aby nebo ani cíle dopadnout nebo dostat se na úroveň nějaké Kodaně nebo Amsterdamu, ale proto, abychom vlastně využili třeba tuto složku mobility naplno, tak by nás to stálo vlastně z pohledu těch městských investic strategických strašně málo. Já když jsem to říkal před volbami jednomu z bohudík neúspěšných politických kandidátů, tak ten říkal, ježišmarja, to je strašně málo, tak to by se dalo zařídit hnedka. A já říkám, no v podstatě jo, protože byly tady odhady učiněny, že na to, aby se vlastně uspokojili nějaký potenciál třeba té cyklistické dopravy horizontu 10 let s nějakou komplexní strategií, takže by to stálo 140 milionů korun ročně, což může připadat hodně pro rodinnou pokladnu, ale z pohledu města, já nevím, Marku, mohl bys prosím možná nějakým způsobem ilustrovat, co se třeba postaví za 140 milionů korun v silniční infrastruktuře, je to jedna světelná křižovatka. Dva brdlí na mostě. Tak pokud ho navrhl nějaký renovovaný architekt, tak možná jo, ale... ale 140 milionů zase skutečně není tolik. To jsou takové ceny, že jako dokumentací na právě velký typy staveb, takže to jako neměl dramatický. Vítko, ale hlavní to, co říká, že mě vadí to vytržení té problematiky toho okruhu od vlastně toho celostního pohledu na město. Rozumím tomu správně? No to určitě jo. A chtěl jsem jenom říct, že v rámci toho celostního pohledu je tady možnost pomoct tomu dopravnímu systému nějakými mnohonásobně levnějšími, efektivnějšími a v tom dlouhodobém horizontu i udržitelnějšími přístupy, než dobudovávání těch vizí ze 70. let. Já si můžu doplnit to, že to je trošku Bude diskuze. No bude diskuze, tak krátké doplnění. Samozřejmě to není jenom o tom, že ten metropolní plán nebo strategický plán by byl jenom o okruzích. Jak už jsem říkal, ta mobilita si tam zacílil nějaký vyvážený poměr, to znamená všechny způsoby pohybu po městě zohledňuje. A kromě cyklistů já bych třeba radši položil na pěstácké podmínky pro člověka pěšáka v tom městě, tak aby nemusel do podchodu, aby mohl krásně tím městem projít. Například taková situace na Karlově náměstí, kde jednu křižovatku v klasickém městě není schopen přejít, pokud ano, jako nějaký zoufalý turista, který si splete ty předsazené pruhy pro cyklisty a ucitne se uprostřed Reslovy ulice, když padne zelená, tak je v kompletní pasti. Ale tohle, na tom se všichni dohodneme, to chceme, prostě nevím, všichni to asi chceme, ale jede Turek z Bruselu prostě do Ulaanbaatoru v nákladňáku obrovský, jo. Nepojede po cyklostezce, jo. Je mu úplně obvyplatný, že my všichni se rozhodneme prodat auta, jo. Zasypem banku, jenom to prostě jede, jo. A čili moc se mi líbí, že jsme v té první debatě došli k nějaké efektivitě, jo, a v té druhé k nějakým prioritám. Jo. Protože je evidentní, že kdybychom přemýšleli nad těma prioritama dřív, tak bychom nestavili banku a nestavili trasu A. A měli bychom dohromady kolik? Jako peněz? No, já to neumím. Zhruba bychom měli kolik? Já si myslím, že bychom měli. 60 miliard bychom měli. Jo, to si nedokážu představit. No ne, ale to není špatný, ne? No, já bych vedle toho viděl, potom ty stovky milionů, co každý rok potom zatíží ten rozpočet, to je... Moc
Tak debata, přátelé. Tak, můj první dotaz. Tak, tady padlo, že teda Blanka je neefektivní. To pátý Ačko je neefektivní. Možná. Jo. Možná se o tom uvažuje, že to asi nebude tak úplně efektivní. Tak mě zajímá, jaké systémové změny proběhly, kde se hovoří o tom, že tady je nějaká novinka. A tak jaké systémové změny se udělaly, aby se tyhle ty neefektivní dopravní stavby dále nestavěly? Co se teda změnilo v tom vedení toho města? Já to jenom doplním, jo. To, že to je neefektivní, si myslím já, Hlaváček, soukromá osoba. Bohužel mám asi pravdu. Ale otázka je jasná. Zkusme nás brát jako vzorek populace a zahlasovat si, kdo si myslí, že je to efektivní, ať zvedne ruku. Tak na. Tak to není moc nutný. Tak ale pojďme na to, to je rozumná otázka. Co se stalo, že už se to nestane? Je to tak? To je hodně těžká otázka. Ono to není jenom o tom, jakoby o změnách na Nipru, ale v podstatě, já vám to budu ilustrovat na následujícím příkladu. Strategický plán byl schválen v roce 2000, od té doby platí. Ten tam prodloužení trasy A neměl. Ale trasa A se bude příští rok otevírat. Měl tam trasu D, ta se příští rok otevírat nebude. Tady vidíte... Ale bude zítra. Bude zítra, bude pozítří. No. Tady nakrásně vidíte, že byť třeba odborný názor může být nakrásně jiný, tak potom tím, jak říkají Angličané, decision maker jsou ti politici a prostě oni mají přesvědčení a rozhodnou se tak, tak ani my jsme nebyli takové, bych řekl, síly, aby jsme dokázali od toho zvrátit. Marko, řekni to na rovinu, když by to chtěli znova, dáš výpověď. No teď už asi jo. Teď už asi jo, opravdu. Já vidím spíš jiný moment a to, co se tady přeci jenom pomalinku nesměle děje, a to je, bych řekl, po kručkách stále větší a větší zapojení veřejnosti, že prostě doufám, že ta naše společnost trošku dospěje do stáda, kdy si prostě takovéhle věci nebude chtít nechat líbit. Jo. Já to vidím třeba, by to nemusí být jakoby úplně stejný příměr ve Stuttgartu, kde měli teda obrovský demonstrace proti velkému dopravnímu projektu, který já si myslím, že ve svém podstatě velmi, velmi v pořádku a správný a dobrý. Ale třeba i to, jak se to komunikuje, nebo jak se o tom hovoří, může vést potom k nějakým, řek, neúplně správným třeba výkladům. A v tomhle případě vlastně je to o nějaké zpětné vazbě a kontrole té politické složky. A to my sice můžeme, co řeknu z hlediska odbornosti, říct, že si nemyslíme, že je to správné, že by se to dělat nemělo, ale oni jsou ti, kteří o tom rozhodují. To jsou ti, kteří o tom rozhodují. To znamená, je to možná nějakým lékem může být větší osvěta, větší veřejná diskuze, že lidi o tom budou víc přemýšlet, diskutovat, když prostě zazní jiné názory, které budou říkat pozor, toto prostě asi není úplně nejlepší cesta, tak se prostě do toho dění trochu víc zapojit a potom to třeba i v těch volbách spočítat. Víte? No, já jsem na tohle téma měl takovou myšlenku před pár dny, že se za těch posledních pár let začalo mnohem víc komunikovat z pozice občanské, ne z pozice já politik, já občan, já odborník, ale z pozic já občan zrovna politik, já občan zrovna úředník, já občan zrovna třeba aktivní občan, já občan zrovna uživatel. A v rámci této diskuze, kdy se mezi sebou propojují světy donedávna zásadně oddělené, tak jednak vzniká mnohem víc toho kolektivního know-how. Druhak se také mnozí osvícení odborníci dozvídají, že to osvícení vlastně nemuselo být úplně 100% překryv s tou společenskou nějakou s tím povědomím k ostatních lidí. A v rámci téhleté debaty, kdy se mění ty škatule společnosti tak, že je čím dál tím víc lidí aktivních v té veřejné diskuzi z různých pozic, ať skrze občanská sdružení, ať skrze účasti přímo na politickém dění, ať skrze vlastně komunikaci se svojí městskou správou, tak vlastně víc a víc lidí má
vhled do toho, jak fungují správa věcí veřejných, jak funguje veřejný sektor, že to není nějaká, řekněme, dobře placená armáda sluhů, kteří pro nás mají přece všechno dobře dělat, ale že ten veřejný sektor je jenom odrazem toho, jak moc budeme o ty věci veřejné mít zájem jako jednotlivci. Tak to. Já bych ještě možná dodal, že je taky hodně spásný, že nejsou ty peníze. Protože, když si to vzpomeňte, ono to je, ta věc je vážná, ta společnost žila skutečně v představě, že těch peněz bude víc a víc. Jo? A s tímhle vědomím si myslím, že ty politici to rozhodovali. Myslím, že ten nedostatek je jako pozitivní v tomhle smyslu. Ano a ne, protože na jednu stranu tady vlastně díky nedostatku obrovských dělitelných částek veřejných rozpočtů mohou mnohem pomaleji nevznikat některé zhůvěřivosti. A na druhou stranu taky vlastně dochází k tomu, že vlastně víc lidí, kteří zrovna třeba ty peníze mají, tak začnou vnímat to, že nejen vlastně ta soukromá sféra je to, co si potřebují rozvíjet a nějakým způsobem saturovat, ale že vlastně ten jejich život ovlivňuje vlastně úplně každý moment toho života, to, co se děje v té sféře veřejné. Ono to úplně, je to úplně odpověď? Ale teda přímo na tu otázku, já si myslím, že i pro nic nespasí. Co se tady děje lepšího, je prostě, že tady i s pomocí IPRu se konají debaty, jako je tahle, že se lidi dozvídají víc a víc těch informací o tom, co se děje, a víc lidí bere zodpovědnost na sebe. A jestli k tomu už mám notičku, když jsem se zapojil do přípravy na aktualizaci toho strategického plánu, tak jsem právě tam slyšel takový nadšení, jakoby provolání, uděláme ten strategický plán, teď prostě bude neotřesitelný a pevný. Kéž by to tak bylo, ale je zapotřebí si skutečně uvědomit, nakonec ho budou schvalovat ti zastupitelé, to znamená ti, kteří o tom rozhodují. A samozřejmě to pokušení je obrovské. No ale kdybychom to shrnuli, tak Vítek říká, že ten městský okruh ano, v nějaké prioritě v čase, v nějakém městském provedení. Je to správně, to samý vlastně říká. Tak je městský okruh, ať si klidně, ale do té doby jsem slyšel o řadě věcí, které se shodneme, že jsou priority, tak nechápu, proč by se zrovna dneska mělo mluvit dominantně o městském okruhu. A co se týče toho vnějšího, tak Marek vysvětlil ty legislativní návaznosti, Vítek se k tomu moc nevyjádřil a čekám ještě na debatu. Takže všichni jsou úplně v pohodě. Tak jestli já můžu zkusit střelit něco na ten vnější okruh, tak mě by zajímalo, proč. Jako, já myslím, že shodneme, že potřeba ta jihovýchodní část, kde prostě ještě ty kamiony jezdí furt přes Pořilapa skrz vnitřní části města. A v momentě, kdy tato jihovýchodní část bude hotová, tak je ta další severní část, která bude stát třeba 30 a víc miliard. Je vůbec z dnešního pohledu potřeba, protože ta Praha přece funguje docela dobře, jednak jakoby dopravně to jako Praha má možná jako celýště třeba nějakých dopravních kolon, tak jednu z nejlepších jakoby situací, co jsem jako světově viděl, takže... Nejsme domluvený, jo. Tak já myslím, že to bylo asi nemačka, ale to je asi na mě. Skutečně ono to je z hlediska té prioritizace, tak dneska, jak se to jeví, je ten jeho východ, prostě to, co skutečně teď den potřebujeme. A je to asi logický, protože prostě se postavil ten jihozápad a vytvoření nějakého aspoň polosystému pro ten objezd je prostě na místě a doufejme, že se to brzy podaří prostě realizovat. My jsme proto udělali ten krok, což byly ty zásady územního rozvoje. Samozřejmě ta severozápadní část, nebo ta severní část, to je už dlouhodobě diskutované téma. Já bych možná nestavil tu otázku, jako jestli to zapotřebí, ale spíš bych se dotknul toho, co jste jako zmínil, ty miliardy, desítky miliard, protože tady asi zapotřebí víc v dnešní době se podívat na to, v jaké konstelaci vlastně ta stavba by se nacházela.
nacházela z hlediska konfigurace té dopravní sítě. Jakou vlastně tu síť mám k dispozici? A pokud tady mám prostě tu mnohými nenáviděnou, mnohými opěvanou blanku, budu tady mít nějaké regionální propojení, tak potom možná třeba ta cena za ten okruh nemusí být nutně tolik, protože já ho třeba nemusím postavit nutně v té dimenzi, kterou no posud třeba byla sledovaná. Pro mě z mého hlediska je důležitý, vlastně, aby tam byl prvek, který funguje, který bude efektivně fungovat pro to město, že Pražský okruh, není, když je státní investicí, není investice jenom pro ten stát, pro propojení té dálniční sítě, ale z hlediska té funkce i pro ten metropolitní region a město vlastní. Znamená, já ho tam vidím jako potřebu. Já bych k tomu možná dodal s odkazem na toho chudáka, co jede z Bruselu do Ulan-Bátoru dokonce. Že na té trase už ho asi nezabije obět tu Prahu jihem, než si to zkrátit o těch pár kilometrů severem. A to je jedna věc. A druhá, která mi tomu napadla, je, že máme na webu Automatu takové krásné, řekněme, lidové 10-minutové video, jak Londýn nepostavil své okruhy. Kde je docela zajímavé vidět, jak vlastně ta nedokončenost té před desítkami let plánované solniční sítě nemusí být vůbec na škodu. Tak. Tak já si musím teda tady dovolit jako konečně střed. Konečně to možná trošku zaiskří. Já vidím to přehodnocení spíš v té dimenzi a vůbec v tom pojetí té sítě uvnitř města. Já třeba nejsem moc, a to je asi v některých kruzích známo, velký přítel radiál, těch velkých těžkých staveb. O městském okruhu jsme tady už mluvili o tom, že prostě je možné jít nějakou cestou trošku jinou uměřenou z hlediska pojetí a využití stávající infrastruktury. U toho Pražského okruhu podle mého názoru ta situace je přeci jenom jiná. Ono, tohle to, co tady bylo řečeno, ten kamionista z Bruselu do Ulan-Bátoru, já bych ho radši teda poslal kontejnerovou dopravou. Já v té jsem přemýšlím, kde on by jel. Ale jsem mluvil přesně, jak jsem přesně řekl. Druhá věc je právě to pochopení funkce toho okruhu. Jo. Tady to je právě, vidíte, jak je to krásně zkreslované jenom na ten tranzit. Tak to řekl Petr. No já no, to zkoušel. Ty jsi to interpretoval trošku jinak. Já jsem chtěl interpretovat Petru. Tak. A to je právě přesně o funkci vlastně té stavby. Tady je zapotřebí asi, a to bychom tady seděli možná další dvě hodiny, pochopit tu funkci, která vlastně je probírána na různě srovnávacích studií, analýz, i kolegové z TSK, vlastně Ústavu dopravního inženýrství, se na tom podíleli. A já už jsem tady říkal, ta funkce toho okruhu není jenom pro ten tranzit. To je, jak bych řekl, ta funkce, kterou od toho očekává ten stát, protože to propojí jeho národní síť, ale ta funkce, kterou to čeká to město a ten metropolitní region, je skutečně to propojení a převedení zbytné zátěže prostě z těch vnitřních komunikačních sítí tam, kde bude méně škodit, tam, kde prostě ulehčí a převede tu zbytnou dopravu mimo to kompaktní, intenzivně zastavené město, kde prostě řádově ty počty obyvatel jsou vyšší. Ale z hlediska těch priorit ta pravděpodobnost, že vznikne ten dvoupruhový regionální okruh, je v tuhle chvíli asi vysoká. Že vznikne dřív. Je to tak, nebo ne? No, a to jsme v další položky. Regionální okruh. Si připravené jako ministerstvo uvádění věcí na pravou míru. Není to regionální okruh, ale... Soubor tangent. Tak, hovoří se o gramlečním aglomeračním okruhu, ale je to okruh spíš jako z hlediska vymezení v tom území, ale z hlediska své funkce je to skutečně jakýsi soubor tangent, který spíš propojou uvnitř toho regionu jednotlivý sídla. Ale právě to slovo okruh tam není úplně adekvátní na místě, protože on takhle pro tyhle účely neplní tu svoji funkci, ale já jsem tady o tom hovořil. Právě to, pokud vezmeme synergii vlastně všech těch stop v území, Blanka, Pražský okruh a nějaký to aglomerační propojení, tak ve mně to naopak jakoby dává tu šanci mít umírněnější dimenze těch staveb. Dobře. Vítku, ještě já jsem chtěl dodat jenom jednu myšlenku. Často jsem zejména od starších dopravních inženýrů nebo bývalých náměstků primátora pro dopravu slýchal, že doprava je jako voda a když ji někde zarazíte, tak ona poteče jinudy. A já jsem na to dodával, že voda taky někdy zmrzne anebo se vypaří a tu danou vzdálenost překoná jiným způsobem. Protože ti lidé většinou přemýšleli v té intenci, že doprava pro ně bylo
dostat to auto z toho zdroje, z toho od pramene do ústí. A jsem říkal, že občas ta voda ten prostor překonává prostě i jinak. Tak to je taková filozofická. Dneska jsem asi víc filozofický. Hele, přátelé, jestli není nějaká důležitá otázka, tak bych šel ještě na S-Bahn. Já bych se zeptal na radličkou kandidátu. Já jsem četl, že začala ražba Štoly výzkumný v září. Tak jestli je to pravda a co z ní bude dál a jestli se bude jako rychle se tlačit na to, aby se stavila, nebo nějaká diskuze s veřejností, jestli bude. Jenom to dodám, IPR není investorská organizace, tudíž tato otázka není úplně jakoby na mne. A o tom, jestli se bude nebo nebude stavět, tak prostě to je věcí té nastupující radnice, která zítra zřejmě vznikne. Jak si prostě to řekne, nastaví ty priority, respektive fakticky, jak schválí rozpočet, nebo neschválí, ono to možná třeba odloží, jak naloží s rozpočtem na rok 2015 a dále. A jenom pro ústavě, to budou naprosto konkrétní kroky, které prostě budou deklarovat, jak se to bude dál odvíjet. A co taková ražba průzkumné školy znamená třeba investičně? No, tak on je to poctivý geologický průzkum v zásadě pro tenhle ten druh jako stavby. Kolik let rozvoj cyklu dopravy by to tady pokrylo? Takhle, já jsem zapomněl, že my jsme se na začátku domluvili s Vítkem, že zakážeme pro dnešní večer slovo cyklista a já jsem si myslel, že i všechny od nože, ale... Já se omlouvám, že sám, který jsem požadoval, aby jsme se tímto směrem neubírali, tak to mám prostě natolik jako, jsou to tak jednoduchý srovnání, že vyšlo jenom to, to, že se nedá. Přesně potom dostaneme k tomu, kdo má lepší přehazovačku. Ale přesně ono, že když jsme tady mluvili o tom, že za projekční přípravu něčeho, co vlastně vůbec nevíme, jestli chceme, dáváme prostě stovky milionů. A já si fakt nedokážu představit, kam ty miliony jdou a za konkrétní zlepšení toho fyzického prostoru, kterým se pohybujeme, tak vlastně u těch jednoduchých opatření, které by mohly být desítky a pocítili by primárně, řekněme, všichni uživatelé, tudíž chodci s různými fyzickými handicapy a tak, tak tam je to děsný boj něco vůbec udělat. Jeden z našich kolegů nedávno při debatě tvrdil, že jsme ve městě, které staví tunel za desítky miliard a není schopno skoordinovat sklopení obrubí. No, dobrý. Já jsem v rámci toho zákazu chtěl probrat ještě bike sharing, ale pustíme se ještě do toho S-Bahnu. Jo, souhlasíte. Mně to vždycky přišlo, že to je taková určitá naděje. Vždycky jsme byli s Majdou v létě v Londýně a tak jsme jim záviděli, jezdili jsme tím vlakem sem tam a vždycky jsme k tomu bodu mohli dojet asi pěti různýma cestama. Tak jak to bude? Mě napadla parafráze k tomu výročí, co bylo jednou bude líp. Já myslím, že ta železnice určitě má obrovský potenciál v Praze. Ono ostatně ve všech dokumentech, které jsme začali připravovat, se to objevuje. My jsme v roce 2008 dělali z dnešního pohledu vlastně participační metodou program pro rozvoj veřejné dopravy v Praze pro tehdy připravený nový územní plán. A my jsme ten program nazvali Praha kolejová, tak jako příznačně. A z něho bylo naprosto jasně vidět, kde by se měly ty priority sledovat. A ta Praha kolejová byla postavena na hlavních dvou pilířích. Rozvoj železnice a rozvoj tramvajové dopravy. Teď teda budeme hovořit o té železnici. Já bych řekl, že v situaci železnice ten stav je daleko ještě horší než v silniční síti, protože my bohužel v Praze pořád někde máme parametry, takřka z období, kdy ta železnice do Prahy dorazila. Což samozřejmě nějakým způsobem limituje funkčnost toho systému. Ale i přesto, jak jsme viděli na těch číslech, co jsem ukazoval, vlastně ta poptávka roste, což je dávno, bych řekl, i díky práci lidí na Rapidu, který prostě přesvědčil ty politiky, že mají víc objednávat vlaků. A je to vidět i na těch třeba nových zastávkách, které vznikají, které byly otevřeny v září, že prostě po jednom týdnu provozu už nestačil jeden vagónek a musel se přidat druhý. Já sám nebydlím v Praze, ale dojíždím vlakem a zažívám to prostě na každý den na svojí kůži, je prostě skutečná poptávka po těch vlacích roste.
Proto, aby ta železnice skutečně mohla být tím S-bánem takového německého ražení, je zapotřebí samozřejmě několik kroků. A některé z těch kroků samozřejmě budou i velmi drahé. Prostě nebude to jenom o nějakém snadném opatření. V podstatě bude zapotřebí dělat novou kapacitu pro železniční infrastrukturu. Dneska ty příměstské tratě se bohužel potýkají s tím, že ta poptávka, která je ze strany města po těch vlacích příměstské dopravy, anebo státu dneska ty dálkové dopravy, taková, že vlastně v těch špičkách, zejména ranních, je de facto ta trať úplně vyprodaná z hlediska té kapacity. Jistou mírou by v tom mohlo postoupit, řeknu, zlepšení technologické úrovně železnice, zabezpečovacího systému. Ale vždycky potom po nějaké době se prostě tyhle ty optimalizační opatření vyčerpají a my prostě, pokud chceme tu železnici výrazně zapojit, se bez nové infrastruktury neobejdeme. Bohužel naši předci, na rozdíl třeba od některých německých měst, nám nezanechali ty koridory třeba čtyřkolejné, ale jenom dvoukolejné. A ne vždy prostě ty koridory rozšířit jde, protože prostě ta konfigurace toho území je taková, že prostě to nejde. To znamená, v tom programu železnice jsou asi tyhle hlavní body. Za prvé, Praha by měla mnohem víc intenzivně se zapojit do výstavby nových železničních zastávek. Zvýšení podílu železnice na obsluze prostřednictvím nových zastávek. Druhý bod, který bude teda extrémně náročný, je zvýšení kapacity celé infrastruktury. A ten je spojen s tím, co jsem tady říkal, vysokorychlostní železnice, respektive první etapy těch železnic, které do Prahy vstoupí a vlastně na které my můžeme potom převést tu dálkovou a nákladní dopravu někdy, pokud to půjde, z těch stávajících koridorů a kapacitu na těch koridorech využít právě pro větší počet těch příměstských vlaků. A to sebou ale potom ponese to, že ta kapacita dneska je nedostatečná na tom vstupu do Prahy, ale my ve chvíli, kdy vlastně zkapacitníme ty vstupy a zvýšíme počet vlaků, který bude jezdit do Prahy, tak bude mít obrovský problém v té centrální části. A tam se bude muset řešit docela zásadní problém, nesmírně náročný, a to nějaké vlastně další kolové propojení tím centrem. Už mít, Marku, otázku, jakým způsobem se může Praha víc zapojit do třeba zřizování železničních zastávek na svém území? Prakticky. Může, a ona to dokonce překvapivě už začala dělat. Já musím strašně pochválit pana náměstka Nouzu, že si to vzal za svý. Byť teda teď končí, ale například zastávka Běchovice Střed je takovým příkladem, kdy se podařilo udělat takový pozitivní posun, že prostě Praha si vzala za své investorství této zastávky a realizují vlastně částečně ze svého rozpočtu a dalším třeba takovýmhle bodem, kdy k tomu může přispět, může být potom doprovodná investice zastávky Rejská zahrada. Já myslím, že to je asi o kombinaci prostě těch zdrojů a mě je spíš sympatický to, že to město se k tomu začalo jako stavět víc čelem a ne zády, že prostě železnice to je věcí státu a tomu ten stát musí postavit, ale že chápe, že to je něco i pro to město strašně moc důležitý a dobrý. To je dost zajímavé, protože když jsme dělali předvolební debaty a tu, která byla věnovaná mobilitě, tak mi tam jeden dopravní expert sociální demokracie, který se ve finále nestal radním pro dopravu, řekl, že je to věc kompletně státu a že by se mu to strašně líbilo, ale že s tím město nemůže nic dělat. Tak uvidíme, jestli je pravda, spíš tam nebo spíš. To předseda dopravního výboru? Nebude to předseda dopravního výboru, ale bude tam aktivní. To tam spadl kámen ze srdce. To je jedna věc. A druhá, která mě ještě napadla, že podobně jako jsme mluvili už předtím o těch prioritách, tak třeba se dočkáme toho, že za nějakou dobu, až bude taková podobná debata na téma mobility v Praze, takže téma železniční dopravy bude to, které tady budeme proklepávat hnedka první, a nebudou ty okruhy. A souvisí to také s tím, že pak, když chceme nějaké téma posouvat dál, tak je potřeba být do něj aktivně zaangažované lidi, kteří by třeba ten daný způsob dopravy aktivně používali a který se to každodenně týká. A to potom opravdu záleží na konkrétním daném člověku. A jenom budu ilustrovat, že v těch kruzích, které se Praze věnují, nebo které držely v rukou pozice zodpovědné za dopravní rozvoj Prahy, byly mnohdy lidé, kteří pro
prostě v Praze nežili, žili mimo Prahu, což ale vůbec nemusí být problém, ale prostě už to dává jistý pohled na to město, jistý odstup nebo nadhled. Dává to každému člověku vlastně nějaký výsek toho, co vidí. A je potřeba hledat nějakou zdravou rovnováhu, protože člověk, který by tu železniční dopravu v životě nevyužil, tak těžko ji bude tlačit dopředu a rozvíjet. A je to otázka třeba centrální Prahy, kde spousta lidí, kteří byli v rozhodujících politických pozicích v těch daných čtvrtích vůbec ani nebydlela, bydleli někde na okraji a tak dále. A to město vlastně spravovali tak, že dojeli autem do toho úřadu a tam si něco rozhodli, naplánovali týdně a jeli zase pryč, ale přeci jen to vlastně ubírá na tom kontaktu s tím prostředím, které řešíme. Přátelé, můžeme ještě k tomu zvánu? Je nějaká poznámka, něco? Dotaz? Já bych se ptal, kromě toho, co bylo řečeno, kromě toho zahušťování nebo zvýšení kapacity, co taková podle mě relativně levná věc, která by taky asi šla udělat, ono už to trochu souvisí s těmi novými zastávkami, propojování vlastně se současnou sítí MHD, metra a tramvají. Klasický příklad podle mě zastávka Bubny, která je stanice Vltavská, ale ten příchod k těm Bubnům je docela dost děsný, takže vlastně tam nikdo nepřechází. Já myslím, že takových míst by se asi v Praze našlo víc. Myslím si, že v rámci nějakých těch částek to je asi relativně malá částka a myslím si, že by mohla výrazně pomoct zefektivnění a využívání těch železnic. Nebo... Ten detailní návrh myslíte vlastně toho vlastního prostoru. Má teda prostou pravdu, já nevím, co bych k tomu dodal. Pokud se bavíme konkrétně o Bubnech, tak tam v podstatě něco takového v plánu je. Akorát bych řekl, je to závislé na dvou takových faktorech. Jeden faktor už to tady není ve funkci. Druhý faktor je samozřejmě příprava té stavby vlastní té železnice na letiště, na kabel, respektive její modernizace a s tím i související problém revitalizace nebo přestavby celých Buben. Takže vlastně to nádraží dneska dožívá v tom stavu, jakém je, a ten projekt počítá s tím, že vlastně z toho stávajícího nádraží se stane nová vlastně odbočná železniční stanice nebo zastávka, záleží na pojetí, která bude mít mnohem užší vazbu na tu stanici metra. Dokonce v těch plánech je, že se zrealizuje nový severní vlastně vestibul té stanice Vltavská, kde by právě to propojení s tou železnicí mělo být mnohem užší. Ta vlastní zastávka by měla být ta dnešní použitá jako muzeum holokaustu, protože to je místo, z kterého odjížděly ty transporty. To znamená, v podstatě je spoustu těch zastávek, které budou plnit funkci těch přestupních uzlů. Já si pamatuju takovou, můžu popsat takovou vtipnou historku územně plánovací, NTS je to vtip, ale my jsme vždycky hrozně plánovali tramvaj do Suchdola a železniční zastávka vlastně realizaci nějakého přestupního uzlu dole v Podbabě a ono to pořád vypadalo, že prostě bude ta zastávka, ta tramvaj tam nikdy nebude a najednou prostě se změnila konstelace, tramvaj aspoň dole na Konečné a teď se konečně teda realizuje železniční zastávka a já jsem si na tom uvědomil, jako skutečně opravdu v těch plánovacích procesech je to tak všechno hrozně jakoby nepředvídatelný, že se dá těžko říct, co kdy, kde přesně bude, ale nicméně ten princip, že konečně dochází k vytvoření toho přestupního uzlu a bude docházet, to je strašně podstatné, že to, co jste říkal, to je nesmírně důležitý, těch uzlů bude víc v Praze. A přesně to, co říká vlastně vůbec obecně komfort těch přestupních vazeb, to je hrozně důležitá záležitost a tam to mnohdy není až třeba nějakých velkých investicích. A já vždycky říkám, že ta naše silná stránka veřejná doprava není dokonalá samozřejmě, ale ono by za nepříliš nějaké rozsáhy investice stačilo i ještě zlepšit, řekl, pohodlnost jejího užívání. Třeba v tom, kdyby člověk měl k dispozici informace v reálném čase, co se děje. Když si vezmete situaci, třeba nevím, stojíte v Motolském údolí a už 10 minut nejde tramvaj a nevíte vlastně, co se děje, jak se máte rozhodnout, prostě nějaký jiný způsob, jak se někam dostat, tak by třeba na těch zastávkách byl nějaký informační systém 21. století, který by vám aspoň bazální informace dal k dispozici nebo prostřednictvím nějaké
aplikace chytré, prostě se k vám tato informace přes telefon mobilní dostala, tak si myslím, že to malinko zvyšuje jakoby pohodlnost využívání toho systému a nebude to stát dramatické desítky miliard investice. Dal ještě jednu myšlenku, že přece každý z nás jsme jenom člověk a tak i kdybychom si portrétovali do pozice nějakého úředníka nebo politika, v tuto chvíli zodpovědného třeba za dopravu, řekněme i mobilita, tak ten člověk nebude mít víc než 24 hodin denně na to, aby něco stihnul. A pak, když máte v tom našem prostředí v rámci těch 24 hodin nějakým způsobem řešit něco tak gigantického a tak problematického, jako jsme si tady rozkopali a možná brzy otevřeme banku, tak vám prostě nezbývá moc času na to řešit něco jiného. O těch finančních prostředcích už ani nemluvě, pak že všechno cpete do toho jednoho velkého. A tak jako nepochybně my tady všichni víme o tisíci malých drobných zlepšení, které by tomu systému pomohly a pomohly by spoustě lidí na spoustě míst, ale prostě ta kapacita, která byla omezená, byla věnována jedním směrem. A s tím taky souvisí to, co jsem tady popisoval předtím, že prostě jednoduše víc lidí, kteří se o ta témata zajímají a kteří se aktivně zapojují do jejich řešení. Já osobně mám teď pocit, že po těchto volbách je asi tak 10x víc lidí, kteří jsou v zastupitelstvě po celé Praze, kteří jsou vůbec ochotní se takovýhle debat současnit, přemýšlet o nich a tak dále. A komunikovat mezi sebou, už jenom jako abyste dostali dva starosty sousedních městských částí vedle sebe ke stolu, aby se bavili o něčem, třeba silnici, která jde z jedné části do druhé, to byl prostě dosud nadlidský problém, protože si každý řešil jenom tu svoji škatuli. Takže prostě je to otázka taky kapacit, lidských kapacit, které jsou v tom veřejném sektoru. A těch problémů na řešení a těch výzev je tady nekonečně mnoho. A je to otázka toho, jestli jim dáme osobní prioritu, nebo jestli se spokojíme s tím, že to za nás prostě někdo vyřeší. Myslíš, prostě to zařídíme? Ne, prostě to zařídí někdo jiný za nás. Super, super. Přátelé, ještě dotaz. My jsme vděční, že jste přišli na takový téma, nezajímavý, různý. Ale není ještě dotaz. Nápad, námět. Já se ještě zeptám tak tomu S-Bahnu, tamhle Štěpán to nakousnu. Na Praze 5 nedávno vznikla, nedávno, už je to pár let zpátky, vznikla neplánovaně železniční zastávka na Knížeci. Bylo to poměrně malým nákladem a já se chci zeptat, jestli tohle z toho třeba nebyla cesta, jak ten S-Bahn prostě udělat velice jednoduše, prostě pomocí těch z těch malých, nenápadných zastávek, které prostě nejsou tolik drahý. A když si vemu, třeba na té Praze 5 by jich mohlo být víc podobného typu, třeba uprostřed Hluboče, na Dívčích hradech, na Cibulce, ale může být trošku lepší ta zastávka. A i podobně na takovýhle tratí můžou tyhle zastávky vznikat. Tak jestli by tohle to nebylo, nebo třeba mě napadá v Jinonicích. Tam je kousek nám od metra, kousek stanice metra, která je celkem nepříliš využívaná, kousek je tam železniční tráť. Proč tam není zastávka, proč tam není cesta, proč tam není spojení? Nebylo by tady to cesta? Vy jste si četl územní plán, že jo? Tam totiž všechno to, o čem mluvíte, vlastně je nějakým způsobem řečený, že má vzniknout. Přesně ty body, o kterém jste hovořil. Pravda, Praha na Knížecí svým způsobem byl projev spontánnosti. To tam začalo zastavat samo, nebo? No ne, ale tak to je rozlízká. Si narážíš na technologickou úroveň vozidel. Černý běžík zabava přehodil vyhybku a najednou to na Smíchovském nádraží. Je pravda, že to se skutečně odehrává na Smíchovském nádraží, tyhle pohádky. Nicméně byl to, ten důvod jako primárně byl trošku jiný, že to byla rekonstrukce tramvajové trati do Řep, kde prostě bylo zapotřebí dát jakousi náhradní kapacitu a on se jeho víra teda ten systém celkem jakoby uchytil. Já ho občas taky používám, protože právě díky té optimalizaci nových zastávek vlastně teď ta sítě pro mě docela provázená. A co se týká těch zastávek, ono to úplně tak jako jednoduché není, jako že by vznikly toho typu jako tady na Křižecích první celodřevěná konstrukce železniční zastávky.
to přece v 21. století asi úplně všude jako dobře nejde, ale nemusí to být nutně prostě obrovský náklady na ty zastávky. Samozřejmě na takovýchto tratích spíš regionálního významu ty nároky na tu zastávku jsou výrazně nižší, než jsou koridorové tratě, kde prostě to zabezpečení příchodu je o něčem jiném, jiných investicích, ale souhlasím naprosto s tím, že prostě těch zastávek, my máme asi zhruba 20, že by mělo vzniknout nových v Praze. Ale vždycky je to, ono to nemá jenom tuto světlou stránku, že prostě podávám tady zastávku, železnice mě obslouží, ale je to velmi těžký boj mezi vlastně technologií, protože každý to zastavení znamená něco menší s vlastně kapacitu té tratě. A tak vlastně bojujete jakoby mezi dvouma dilematama, jak zachovat atraktivitu té železnice, aby byla poměrně rychlá z hlediska té cestovní rychlosti, kvůli tomu počtu zastavení versus vlastně právě ta přímá obsluha. A druhá věc samozřejmě to potom ty zastávky, kromě té snížení cestovní rychlosti, mají vliv na celkovou kapacitu té trati. Takže ty diskuse jsou velmi náročné a vždycky je to velkém váhání toho, jestli ještě tahle zastávka a to zastavit nebo jedná. Ano, nebo přibrzdit. Abych ještě navázal celou toho zastavování, protože jsme se minulý týden bavili o tom, kolik stojí vlastně, když stojí tramvaj zácpě. A je to trošku jako paralela někam jinam, Můstek, ale shodou okolností jsme teď zpracovali materiál asi, nebo zmapovali jsme společně s řadou kolegů asi 20 míst po Praze, kde by se velmi jednoduchými opatřeními dalo zamezit tomu, aby tam lidé stáli v tramvaji v zácpě kvůli třeba takovým malichernostem, jako jsou 3 špatně vyznačená parkovací místa, nebo 4 nebo 5, to je úplně jedno. A jsou to i takovéhle věci, o kterých se tady dá přemýšlet a prostě dělat tu kolejovou dopravu mnohem komfortnější, plynulou a ve finále i levnější, když se teda ušetří ten čas, který to vozidlo stojí v zácpě a neprovádí ten svůj výkon. Ale souvisí to prostě s tím, že řešení jednoduchých, která by mohla něco zlepšit v daném místě, je spousta. Je potřeba na to najít tu kapacitu se jmenovat. My jsme moc vděční, že jste přišli do knihovny Václava Havla. Ještě byl jeden do toho vzadu, ještě byl. Já to bych viděl, vzadu. Můžete se já chtěl zeptat, jestli nechcete udělat mapu špatných cyklostezek v Praze, jestli by to nestálo za to, jako po mně. Tak na... Konečně úkol pro automat. No, ona už je. Máme, podívejte se na web cyklisté.cz, který slouží jako online platforma nástrojů pro uživatele jízdní kole městě, když to tak řeknu, kde můžete se zapojit do té sítě desítek lidí, kteří takhle mapují ty problémy po městě a společně s nějakým odborným dohledem navrhují nějaká průchozí řešení a nejenže navrhují, ale také se společně snaží potom komunikovat místní správě a realizovat je. cyklisté.cz. Ale podobně fungují třeba chodci.cz, který dělají pražské matky a tak dále. Toho know-how tady je spousta, je potřeba hledat, mít lidi na patřičných místech, kteří s tím budou mít chuť pracovat. A to buď bude někdo, koho se vychováme, nebo to budeme my sami. Mně se líbí, vlastně na tom nebo za architekta bych rád řekl, že se mi líbí, že když se teď bavíme o dopravě a mobilitě, takže vlastně se bavíme o tom polifunkčním kompaktním městě. Jo. Že se vlastně bavíme o veřejném prostoru, že vlastně používáme termíny, které nejsou vlastně jenom o tom pohybu. A pak jsem si ještě odnesl to efektivita a priorita. A přejeme si, aby to byly hesla dne. A rádi bychom pro to všichni něco udělali. Takže moc děkujeme, že jste přišli. Díky. Teď na spárne Marek Žiraniš. Pak, když budete mít chuť se ptát na něco ve stínu za rohem nebo tak, tak se nejde. Abych tak přijal světla.
nevím, jestli to musíme opustit hned, ale asi postupně. Nemusíme to... Jo, nemusíme to opustit hned. Je tam víno.